Hello. Víte, co mě zítra čeká? První část maturitní zkoušky. Píšeme slohovku z češtiny a jelikož bude zítra pátek, tak potom po víkendu píšeme hnedka rovnou angličtinu, které se teda bojím o hodně víc, protože já a angličtina jsme nikdy nebyli moc velcí kamarádi. To bude veliká sranda, ale teď, když tu češtinu ještě nemám za sebou, tak se i tak hrozně bojím. A řekla jsem si, že by mohlo být dost zajímavý to zkusit zaznamenat a třeba z toho vznikne nějaký video. Takže tak. Je 9 večer, já tady mám depky. Snažím se si furt opakovat ty různý všemožný rysy, jak to má vypadat, ty témata, který chci. Chci rozhodně, pokud bude dobrý téma na vypravování, tak se vzít vypravování. Jestli nebude dobrý téma na vypravování, tak úvahu. Ano, jdu do úvahy. Přísahám, za celý 4 roky, co jsem na střední, tak úvaha byla jediná slohovka, která mi dopadla dobře. Jediná. Dostala jsem z ní 2. Jestli tam bude motivační dopis, tak to rozhodně ne. Jestli tam bude líčení, tak to už vůbec ne. Leda, možná bych mohla fitnout nějakou zprávu, nebo charakteristiku. Uvidíme, co tam bude. Nevíme dopředu, co tam bude za témata. Můžeme o tom jenom polemizovat. Takže tak, dneska jsme měli poslední češtinu před tím vším. A taky poslední angličtinu. Let's go, trpět se mnou. Upřímně si myslím, že takový videa by mohly rozhodně pomoct lidem, který to třeba čeká. Aby věděli, že v tom nejsou rozhodně sami, že si to každý z nás musel zažít, tady ty stresy z různých zkoušek a všeho možného. My teda máme ty slohovky zrovna, když deváťáci mají přijímačky. Takže budeme trpět s deváťákama. No jenom, že deváťákům už to pak končí a nám ne. U nás to je jenom první část. Potom máme vlastně obhajoby závěrečných prací. Budou vlastně prezentace, budeme si prostě obhajovat naši závěrečnou práci. Hnedka potom jsou praktické maturity. Hnedka potom už následuje takové to uzavírání známek, poslední zvonění a potom máme volno a potom přijdeme na didakťáky, který jsou na začátku května. No a pak už jenom ústní. Těch se bojím fakt jako nejvíc. Jako ústní. Vyloženě se mi extrémně zhoršilo akné teďka před tou maturitou, jakože fakt hrozně. Jdeme vyzkoušet náplasti. Nikdy v životě jsem to na sebe neměla. Jdem na to poprvé. Shit, lidi. Tak jo. Je skoro 11. Já už tady hajinkám. Zítra už milák. Jdem na to. Tak se vidíme ráno. Good morning. Nejsem ještě učesaná, takže se omlouvám za takovej dost velký lek. Já si momentálně chystám batoh, protože jsem zjistila, že ten, co jsem měla nachystaný, tak byl moc malinký. Někdo si nám tady trošičku přicpal, že koček. Máme už aj učesáno a vlasy už trošku nevlasou, takže suchý šampon musel dopomoct, ale it worked. A chtěla jsem se ještě namalovat, takže se jdu ještě namalovat a hlavně si sundat to, co jsem měla na těch peďarech. Uvidíme, jak to bude vypadat, až to odlepím. Let's go, lidi. Cool. I'm done. Já jsem si něco zakousla. Furt mě je špatně z toho stresu. Fest nedělá špatně od žaludku. Jsem myslela, že když něco zakousnu, tak to pomůže, ale moc to nepomohlo, takže je super. Ale jako, aspoň tak jako malinko. Dobře. Já si jdu vyčistit zuby a udělat si rty. And yeah, a pak už pojedem. All you bring me is confusion, can't make sense. Jsem ve třídě. And I'm so scared. Forgive me, mít učebnu pro sebe. I'm home a mám tady společnost. Já vám budu hnedka vyprávět, co slohovka, jak to všechno dopadlo a tak, ale až nastředám trošku více energie, protože jsme ještě potom šli se spolužačkama do kavárny se asi na 2 až 3 hodiny učit ještě angličtinu.
And I'm so dead. Máme tu další den, jak si jsem nenatáčela úplně. Už jsem zpět, už natáčím zase. A já jsem vám tak trošku neřekla, že zítra jedeme na závody. Jedeme na traily, skoro stejně jako minulý rok, jak jsme tam udělali ostudu. Takže jdeme asi udělat ostudu znova. Nebo to doufám, že ne. Teď jsem si tady umyla čapsy a boty, takže vám je musím ukázat jako klasicky. A řekla jsem si, že to celý spojím i se závodama, i s těma 2 slohovkama, takže do toho tady budete mít vlastně takovej prodloužený stres víkend, který prožívám, protože přímo mezi slohovkama já mám prostě závody. Tady jsem po dlouhé době vytáhla botičky, takže jsme umyli, naimpregnovali, vypadají skoro zase jako nové. A zde máme čapsy, takže mezi tím, co já se tady budu rozčesávat své ctěné pačesy, umyté konečně, tak vám řeknu, co teda slohovka konečně. No, psala jsem úvahu nakonec a psala jsem úvahu, prosím pěkně, o generaci Z. Jenom první půl hodinu jsem reálně strávila tím, že jsem si vybírala téma, rozhodovala jsem se mezi vypravováním a právě tou úvahou. To byly takový moje první 2 témata číslo 1. Potom bych brala buď popis nebo charakteristiku, ale ani jedno z toho tam nebylo. Bylo tam líčení, to u mě nepřipadá v úvahu, motivační dopis taky u mě nepřipadá v úvahu, potom zpráva, ale špatný téma, takže taky nepřipadá v úvahu a poslední tam byla nějaká publicistika, nějaký reportážní článek nebo něco takového. A to taky u mě nepřipadalo v úvahu, protože tam k tomu taky myslím nebylo nějaký úplně good téma. Doufám, že to bude v pohodě, musí to být v pohodě. A nejhorší je, že ty výsledky se dozvíme Bůh ví kdy, nejspíš až před ústníma, což je třeba jako za měsíc, jo? Jsem na to zvědavá. Ale mám to za sebou, je to neskutečná úleva, no ale teďka mě čekají závody, pak ještě angličtina, pak se zase můžu na chvilku ulevit a pak obhajoby závěreček, pak praktická, pak didaktiáky a pak ústní a D&D. Jupi. Ještě k tomu musím doladit známky, protože nám se známky uzavírají už na konci dubna. To musím dost doladit, protože z matiky mi vychází 5, prosím pěkně. Takže to jsem vám takhle chtěla říct ke slohovce. A já se jdu teďka nějak připravit, dodívat se na film, koukám na Marvel. Takže jdu koukat, jdu si dojíst jídlo, který mám přichystaný, jdu se nachystat a asi se vám možná ozvu až u koní. Půjdu ještě skoro na výšku, tak vám z toho něco natočím. Takže my jsme s Korinkou venku. Už máme kousíček ujitej. Natáčím zhruba ve asi 400 cesty. Zatím je fakt hodná, jako na to, jak ona většinou hrozně protestuje, když má jít sama ven. Jakože před bránou dělá hrozný scény. Tak dneska úplně na pohodičku a jsem mega ráda, doufám, že to tak bude pokračovat, jakože fakt zatím úplně top. Máme krásný počasí, všechno je super, takže já jsem zatím spoko. I could go and read your mind. Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Looking in her big blue eyes. Did it just to hurt me and make me cry? Smiling through it all, yeah, that's my life. You're an idiot. Now I'm sure. Now I'm positive. I should go and warn her. Couch making eyes from across the room. Wait, I think I've been there too. What you do to get you off? Taking down her hair like, oh my god. Taking off your shirt, I did that once or twice. No, I know, God. But I think I like her, she's so fun. Wait, I think I hate her, I'm not that evolved. I'm sorry, she's missing it. Sad boy, not
si naivně myslela, že během cesty mi bude zima, takže mám tady okolo sebe mikinu. Ale jaksi zima mě není ani trochu, je fakt hrozně krásně. Vidíte to sluníčko za mnou. Boží, je hrozně pěkně, teplo úplně akorát. A fakt top, boží koník, boží všechno. Strašně happy jsou. A ještě, že tuhle výšku máme před závodama, to je prostě oh yes. No dobrý, v pohodě. Tady přestanu být emotivní. Ještě jak dojedeme do stáje, tak se rychle projedeme trailíky. Ať si to zapáknem. Pak dostane velký kyblíček. A pak možná ještě budu brát táju. Takže z toho vlastně nic nenatočím, protože na něj chci mít klid. Ale aspoň vám natočím, jak třeba papá kyblíček, nebo jak vůbec ju vedu, nebo prostě vám ji ukážu. A já si říkám, že jsem úplně v klidu, mohla jít bez udidla, jak jezdím běžně. Ale bála jsem se, jak to po tak dlouhé době, když jsme sami bude, takže jsem radši vzala udidlo. Ale je to v pohodě, takže je to dobrý. Tady Madame Trailová. Hello, já se hlásím, vypadám jak u kadeřníka. A každopádně spím teda nakonec u majitelky, ne ve stáji, a stáju jsem nakonec nic nedělala. Takže tak. Já si teda stavám asi v 6 a docela to nefíluju, docela dost to nefíluju. Jsem mrtvá. Teďka musím ještě pohnout s videem, který vyšlo před tady tímhle s tím. Protože jaksi ono se samo nesestříhá úplně a už je to celkem dlouho, co je to jako natočený a měla bych to jako vydat. Hlavně, že chci vydávat aktuální videa, že? Boží. Hello, máme tu Sofii, jupi. Já neumím mluvit do kamery, když jsem s někým. Jsme here. Yes, jdem si vyfotit, jak se pojedou dnešní traily. Yes. Máme lehčí stresíky, ale jenom lehčí. Tak jo, teď pojede Sofie a já tady hlídám Torinka s Korou. There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me. Tak pozdrav do vlogu. Ahoj. Tady jede se mnou na Korince, která je totálně vyčilená. I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. Battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speaking their minds are getting so much resistance from behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. To se říká vyčlený koník. To je druhý vyčlený koník. Sofie, kolikátá jsi byla? Yes! Takže Cory, my to taky zvládneme. To bude naše kategorie, my to taky zvládneme. Jo? Určitě souhlasí. What a field day for the heat. 1,000 people in the street, singing songs and a carrying signs. Mostly say hooray for our side. It's time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Paranoia strikes deep.
your life it will creep. It starts when you're always afraid. Step out of line, the man come and take you away. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop now. What's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Children, what's that sound? There's something happening here, but what it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. There's battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speaking their minds are getting so much resistance from behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Momentálně 6:30 večer, já jsem dojela domů, plaskla jsem sebou o postel, byli jsme si Sofie ještě v Mekáči si dát něco zaslouženého, dobrého a teď tady úplně nežiju. Bylo to hrozně náročný. Mám pocit, že poslední dobou se ty dny nějak strašně táhnou. Mám pocit, jako kdyby teďka uběhly třeba 3 dny od toho, kdy jsme psali tu slovku, přitom to bylo jenom předevčírem. Jo, zítra angličtina. Musím zvládnout si ještě to nějak zkusit zapakovat, na něco se podívat. I když ono na slovku se zase tak připravit nejde, ale aspoň si můžu projít ty témata, co mě tam můžou čekat. No, já tady jdu umírat. Ještě mám kokardu. Byla jsem teda 5. z trailu ze sedla. So, here. Krásná zelená. Začínáme sbírat barvičky, už to máme z prvního místa. A pak tam máme fialovou ještě z koňského táboru z naší stáje. Jsem ráda, že jsme si z letoška odnesli nějakou kokardu, ale hustý, jsem ráda, že jsme to zvládli mnohem líp než minulý rok. Nebylo to ideální, ale rozhodně to bylo 100% lepší a další rok už to tam musíme úplně pošéfit. Tak. Krásné dobré ráno, lidi. Máme přesně 7:30 a mě čeká angličtina. Jupi. Nejsem tak v nervu, jak bych měla být, upřímně. Já jsem víc v nervu před tou češtinou, což nechápu. Ale OK. Ale třeba to aspoň tím pádem napíšu nějak dobře, když nejsem tak v nervu. Ty závody den předtím byl špatný nápad. Já jsem byla úplně mrtvá. Úplně. Každopádně hádejte, kdo má stejný fit jako na závody. Protože já prostě nemám asi nic jiného slušného, co bych si tam mohla oblíct. Ale toho si nikdo nevšimne. Nikdo si nevšimne toho, že jsem to měla včera na závodech. Nikdo o tom neví. Takže můžeme být všichni v pohodě. Já jsem se navonila and that's okay. Miluju, jak to my koňáci většinou máme celkem v paži. Nebo aspoň minimálně já to mám prostě v paži úplně, tady toto. Jako vím, že na ústní máme být nějak jako slušný oblečení, tak to fakt jako respektovat budu. Ale když si jdem vyloženě napsat jenom slohovku nebo didakťák, tak si myslím, že nějak úplně nic jako extra big to být nemusí. Maybe. I'm home a já tady mám zase kočičku. Kočička jak si nechce vstát, protože se jí tady na mě očividně líbí. Jenomže já potřebuji něco dělat, protože jedu s kamarádkou na brusle, na kterých jsem nestála asi třeba 2 roky, určitě minimálně. A mě hrozně blbý se zvednout, že... Kočo. Právě při stříhání jsem si uvědomila, že já jsem k té slovce z angličtiny vůbec nic neřekla, ale jako vůbec, jakože nemám k tomu
absolutně žádný video, takže super, takže to budu říkat zpětně teďka, prosím pěkně, je červen a já jsem dotočila konec ke videu z posledních trailů teďka z závodů. Takže jdu vám něco říct ke slovce z angličtiny, u který už dávno vím, jak dopadla. Psali jsme teda, myslím si, že asi každá škola to má trošku jinak. My jsme měli to rozdělený na krátký a dlouhý text. Měli jsme určitý počet slov od do, který jsme nesměli překročit. Museli jsme prostě v tom rozmezí napsat tu slohovku. No. A měli jsme tam daný témata a přímo i podbody, co chcou, abychom tam zmínili. Takže na dlouhý text jsme měli charakteristiku oblíbené postavy z filmu nebo ze seriálu, kterou obdivujem. Takže jsem popsala Natašu z Marvelu, Black Widow. To jsem si užila. No, jenomže na krátký text, ještě, že to bylo na ten krátký, ne na ten dlouhý, tak byla, ježiš, co to bylo? Jo, už vím, sportovní akce na nástěnku. To teda jsem si myslela, že se půjdu odstřelit rovnou, jak jsem to neviděla. Ale nějak jsem to zvládla, ještě, že to bylo na tu krátkou, to bylo fakt, tam bylo, myslím, 60 až 80 slov, že jsme měli k tomu napsat, takže ono to je docela ve výsledku fakt málo. Takže to nějak šlo a já už teda vím, jak to dopadlo, ale to vám říkat nebudu, to se nechte překvapit. Každopádně je to úplný konec videa, mějte se krásně, to je hrozně divný natáčet ten závěr takhle až v červnu, o 2 měsíce později, ale neba. Mějte se krásně a čauky u dalšího videa.